¿Qué haces, más que no chas? Ale i to neumím zabrzdit. To už ani nešlo. Kolečka, počítáš hezky? Jo, jo, počítám. Thank you.
že 3 kola ven, jo, teďko. Jedeme ven, jo? Teď ven. Ano. Ještě ti řeknu. Doleva a ven, jo? Ven, ven, ven. Ano. Za balíkem ven. Ano.